se stát se vítězem na turné a tím pádem aspoň se můžeme těšit zase na jeho účast někdy v budoucích letech. Určitě bude chtít jednou vyhrát. A tady jenom partie, rychle přejedu, co se vlastně dělo. Celá partie je v tom duchu, že Livio Simpiano ztratil zájemní spoustu času a dostal se do bezperspektivní pozice. Ne, nechci říct bezperspektivní, ale bezperspektivní ve smyslu, že by mohl vyhrát. A vlastně celou partii Viktor tlačil, možná aspoň minimálně opticky a stál bez problémů celou partii. Tady už uvidíte, že něco v té partii ze strany bílého až tolik nedělo. A tady už začal tlačit černý. Uvidíte kuň D5. Tady může bílý černý zahrát ED5, ale to bude asi málo. Tady žádná možná výhoda je, protože po foci je 6, ještě se zdvojí na Ečku, ale asi to není výhoda vedoucí, nějaká rozhodující. Viktor říkal, že tam bylo spousta možností, to je určitě pravda, že prostě nic neviděl, že by vyhrávalo, proto vzal koněm. A bílý se rozhodl tady střelec D3, vyměnit bylo plné střelce, plán toho černého otevřít rychle hru a hrát to na toho špatného střelce na E1, že bílý nemá vývin. Myslím, že to byla velmi hezká partie, mě mrzelo, že včera nevyhrál, nejenom kvůli tomu, jak ho znám a že to patří náš hráč, ale jenom i za to, jak hrál, stejně tak bych třeba Simpianovi, protože ta partie byla na jednu branku, velmi pěkně hrál, ale bohužel pro něj se to nepodařilo. Tady je Livio Simpiano kredit k němu, protože vlastně tu partii hrál na 2 minutách, udržel. Tady jenom si chci zeptat kluku, co si myslí o té pozici. Tady vlastně v této pozici bílý mohl vzít pěšce, nevím přesně na kolik, je kompenzace bílého, černého. Je to pěše zmíněno, ale přece jenom má ta věžka na H4 stojí špatně, král je slabší. Nevím, jestli tam vidíte. Nějak zásadně tady, jestli tohle Viktor neviděl, nebo to takhle chtěl schválně hrát, to je jeden moment. Ale my půjdeme dál, tam do těch důležitých momentů, kde vlastně vzniklo tady v této pozici dáma B5, to byla asi chyba, možná už rozhodující, to já nevím, protože nejsem si zcela přesvědčený, že to je vyhrané, ale měl hrát asi dáma C2, kde prostě stojí hůř černý a malinko stojí bílý hůř, si myslím malinko, nevím, jaký máte názor. Má ten černý D sloupec. Už asi, jestli měl málo času, tak to chtěl nějak vyjasnit. No jasně, to si taky myslím, že to chtěl vyjasnit. Tady má černý D sloupec a v tom je ta malinká výhoda, velmi nehraje se to příjemně. Takže Simpiano prostě zvládl včerejší partii. Tady jenom přicházíme ke kritickému momentu, kde já ukážu vlastně to, co vlastně ten bílý mohl častokrát udělat. Kde vlastně, nebo mohl, co vlastně je taková ta myšlenka toho bílého, že vlastně když by černý hrál například takhle, tak ten bílý chce zahrát C5 a B6 a vlastně vyměnit to a tohle Viktor vlastně říkal, že si myslí, že asi nevyhraje. No. To já nevím, ano, je to remíz? On říkal, že to by měla být asi remíza, no. Takže vlastně v tomto je to, o co jde. C4 král E6. Že to je remíza, i když ten pěšec bude na háslovce, nebude zdvojený. I když pěšec nebude zdvojený, tak asi je to teoreticky remíza, aspoň se to dá ještě hrát. Ale... No dá. Takže dá. Asi ani ne. Král F1, věž D4. Tady asi černý, tady začíná klíčový moment. Tahle věžovka je určitě velmi zajímavá, není to na hodinku analýzy, pravděpodobně díl, si myslím, protože tam vznikne spousta pěšcových koncovek, ale tady podle mě chybovali oba dva, kde bílý asi měl zahrát C5, kde partie má nějaký podobný průběh po B6, A4, věž A5, kde by to mělo nějak se zase vyměnit ty dva pěšci a vzniknout ta stejná pozice, ale tady pro Viktora možná klíčový tak v turnaji. Nevím, jestli to je teda jasné. Možná by tam, ten král by tam tomu teď byl blíž. To je pravda samozřejmě, že tady je k tomu ten král blíž, ale zase se ten černý může hojit, bílý hojit přes G7, no. Tak nevím. No ale tak Ačko bude rychlý potom, no. Asi by se 2 hodiny tam asi netrvalo. Ale tady je to určitě jedno z klíčových věcí, protože tady v tento moment, v tomto 40. tahu, určitě Viktor udělal chybu. A tady v této pozici měl černý zahrát tah A4, já jsem se s Viktorem o tom bavil. A tady
šance na výhru. A4 s tím, že vlastně ten král chce jít přes D6 C5, zebrat pěšce na C4. Logická odpověď bílého vypadá C5, s tím, že ovšem tady jak se vezme, věž B4 a teď vlastně vznikne koncovka. A teď je otázkou, to jsem právě se chtěl zeptat, jestli samozřejmě je šancovní, ale jestli si myslíte, že třeba je tahle koncovka vyhraná. Má na 4 na B2, než kdyby tam nebyli, na to je jasná remíza. Takhle, tam jsou solidní šance na výhru, no, protože si zase netroufnu tvrdit, že by to bylo vyhraný přímo, ale určitě jsou solidní šance na výhru, no, to souhlasím. Tady v partii přišlo král D6, což jak jsme se s Viktorem bavili, že to asi, ještě tam je jedna šance, kterou Viktor by vám ukázal spoustu pěšcovek, já jsem nezacházel tak daleko. Tady vlastně v ten moment věž D3 si Honza Bernášek myslel, že vyhrává A4, protože bílý nemůže vzít na D4 dost dobře, pokud se nepletu, černý vezme pěšcem. Když se podíváme, tak vlastně potom dobere všechny ty pěšce. Takže vlastně nějakým takovým tahu král B4 on vlastně dobere, je rychlejší a vyhraje pěšcovku s pěšcem více. Ale vlastně myšlenka je taková, že po A4, BA4, král C4 zahraje bílý takový tak, který Viktor to všechno viděl, když jsme se o tom bavili, který se moc nechce a který třeba Honza vůbec nepřemýšlel, zahraje věž A3, černý jde král B4 to vypadá, věž A1, král A5 a teď to, co Viktor říkal, že proč to nehrál, je věž C1, že se mu nelíbilo a teď je to fakt asi to špatně zhodnotil, protože on si myslel, že pěšcovka je vyhraná, takže právě si to vyčítal, že to nezahrál, ale na druhou stranu je otázkou, to jsem se chtěl zeptat, jestli třeba tahle koncovka, jestli je vyhraná. Tam prostě ta protihra toho bílého je G3, H4, ale to, co jsem si zkoušel tak nějak hrát, tak mně přišlo, že to tady po nějakém věž po 7, věž D6, tak ty šance vypadá to dobře, ty bílé, no tak tady já nevím, nakolik je to vynucená varianta, určitě není, že těch možností je nám spousta, ale tohle to by asi vyhrál černý, tohle tu zrovna variantu, ta je asi špatně určitě za bílého, protože tady to by vyhrál, asi ne, nebo byl by blízko, měl by slušné šance. A když to vezmu a král, aha, no s tím, No to asi nestihne tím králem se přiblížit k tomu F5. Samozřejmě složité, ale tady možná to byl klíčový moment, že tady se Viktor špatně rozhodnul, měl jít do této věžovky, která prostě šancovní určitě je, on si to vyčítal, ale nakonec se rozhodl, že spočítal všechno a zebral na D3, myslel si, že je to vyhrané, ale bohužel pro něj Discipiano našel cestu k remíze. Tady přišlo F3, bílý, když vezme na B3, tak jenom taková ukázka, abyste jenom viděli, že zase to není tak všechno jasné. Tady bílý zahraje, černý zahraje A4 a partie skončí taky nějak remízou, tady se nějak ubrání nějaký ten věčný šach. Ale po král C5 vlastně přišel král C3, král D6, král D2 a partie skončila remízou. Takže škoda, obzvláště škoda ještě teda, že dneska se Viktorovi nepovedlo.